na téma 4Camp natoč libovolné video o maximální délce 2 minut. Řekni, jaký tábor se ti nejvíce líbí a proč, Playcamp, Videocamp anebo Craftcamp. Ve videu ukáž, jaká je tvoje představa ideálního dne na táboře. A nakonec svého díla vlož video, které jsme si pro tebe připravili my. Odkaz najdeš dole v popise videa. Své video nahraj na svůj YouTube kanál a sdílej ho na Facebooku, kde označíš své tři přátelé, za kterými chceš být na kempu. Video nám pošli na mail, informace máš v popise a vyhraj tábor s námi. Video z hnutí Porota, což jsme my. Vyhlášení vítěze proběhne na brněnském Craftconu. Takže tohle léto neseď doma a pojď s námi na tábor! 4Camps, ty nejlepší tábory s youtubery. Tohle léto neseď doma a pojď s námi. Sdílej pozvánku, mrkni na web 4Camps.cz, kde najdeš všechny informace, projeď kanál Zetter Games, kde se dozvíš o všech akcích s youtubery.